Vítám vás u dalšího videa na tomhle kanále a tentokrát mám pro vás připravený takovej speciálek a to porovnání dvou her, konkrétně World of Tanks a War Thunder. Určitě obě dvě hry dobře znáte a taky jste si někdy říkali, co je lepší. Je lepší World of Tanks nebo je lepší, Vartandr? Kterou tuhle hru bych měl hrát, který bych měl věnovat víc času a která je zábavnější? Tohle jsou otázky, které si pravděpodobně většina z vás aspoň jednou položila, a dneska se na ně společně pokusíme najít odpověď. Určitě jste se s tím už taky setkali. War Thunder je lepší, protože tam není HP systém. Ovšem, je to tak dobře, že tam není HP systém, někteří si říkají, že díky tomu je ta hra o dost reálnější. Ve výsledku to ale funguje tak, že se setkají třeba dva úplně stejný tanky. Stojí proti sobě, střílej se do předního pancíře, zatímco ten jeden pětkrát trefí. Pětkrát prostřelí, tak toho druhého nezničí. A potom ten druhý jednou trefí, a najednou, boom! Nechme stranou, jak moc je to reálný, a nebo ne. Vždycky, když tam trefíte ve Vartandru nepřítele, ukazuje vám to, jak ta střela se rozletí v tom tanku. Přičemž většinou se ty tanky vzájemně zničí na to, že si vlastně vystřílej posádku. Problém ale je, že když už zasáhnete ten tank, tak ta střela po každý uvnitř se rozletí jinak. Takže je to dost velká náhoda, jestli teďka ten tank dostanete, a nebo ne což teda vybízí k tomu, aby si s váma ještě víc pohrávalo takzvané RNG, které známe i tady z World of Tanks. Když se naopak ale podíváme právě na World of Tanks, tak tady to funguje s těma HPčkama úplně jinak. Máte tady nějakých třeba 1500 HPček a víte, že můžete vyjet, nebo už máte jenom 50 HPček, protože vás nastříjeli, víte, že vyjet nemáte. Samozřejmě je tady zapálení, je tady ustřelení věže, ale i tak Tohle se stává výjimečně a můžete si teda spolehnout na to, že máte nějaký HP, že ještě nějakou ránu snesete, nebo naopak, že už nic nevydržíte. Tady se proti sobě setkávají dvě hlavní věci: hratelnost versus nějaká ta snaha o realističnost. V tomhle případě ale si myslím, že hratelnost je o dost důležitější a to má World of Tanks určitě lepší. Jak teda někteří říkají, že lepší je to bez HP systému, tak já si tohle to nemyslím. Za mě teda tady jednoznačně vede World of Tanks. Zůstaneme ale ještě chvilku u té hratelnosti. Zatímco ve World of Tanks máme Artiny, který teda občas dokážou pořádně naštvat a spousty hráčů dokážou opravdu extrémně vyrageovat, tak pokud si myslíte, že když půjdete na Vartandr, kde Artyny nejsou, že to bude lepší, tak se pletete. Protože na Vartandru to funguje tak, že se tam posílají vzájemně nějaký dělostřelstva po sobě, což je teda ještě příšernější a vůbec jsem nechápal, co to má být. Možná, že si někdo z vás pamatuje video, ve kterém jsem tak nějak se zabýval těma Artinama ve World of Tanks a došel jsem k tomu, že Artiny tady být musí, i když by se dali určitě trošku upravit, aby to nebylo tak frustrující. Říkáte si teda teďka, proč to beru jako nevýhodu pro hratelnost? Já to bohužel vidím tak, že Artiny jsou zlo, který ale musí v té hře být. Kdyby tu nebyli, tak bychom si asi stěžovali na to, že všichni kempějí. Ale co to má společného s Vartandrem? Je mi jasný, že ve Vartandru museli něco podobného udělat taky. Problém je, jakým stylem to udělali. Najednou sám tam objeví kruh, ve kterém začnou dopadávat dělostřelecké granáty a navíc to na vás můžou poslat i jednotlivý tanky. Takže vy třeba se schováte před někým za kopec, Výžijte jenom opatrně na věž a aby vás ten nepřítel z toho kopce dostal, tak vám tam hodí tohleto dělostředstvo. Vy musíte vyjet, vyjedete na planinu a on vás se střelí. I v případě Artin si myslím, že World of Tanks má navrh, ale jenom tak jako lehce. Je tady spousty věcí, které by se daly upravit, jako třeba to nesmyslný ochromení, který prostě kazí všechno. Pojďme ale dál, pokračujeme v tomhletom porovnání těchto dvou her. Jako další tady mám mapy připravený. Ano, porovnání jak je na tom War Thunder, jak je na tom World of Tanks v otázce map, na kterých bojujeme. No, je to trošku složitější v tady tom případě. War Thunder určitě má navrh s tím, že ty mapy tam jsou o dost větší a řekl bych, že i ten terén je takovej pestřejší. Což samozřejmě nahrává víc k taktizování, není to takový to, že všichni stojí v jedné ulici a čekají, co se stane, ale ty tanky se víc rozprostřou po té mapě, což je docela zajímavý a ve spoustě ohledech určitě lepší, než jak to má World of Tanks. Pokud se podíváme na mapy World of Tanks, prostě spousty z nich je zbytečně malé, když se podíváte třeba na Himmelsdorf, městská mapa, Představte si obrovský město a po čem my se tam pohybujeme, jenom prostě 3-4 ulice, to je veliká škoda a doufám, že časem se na tomhle tom třeba taky zapracuje. Na druhou stranu, když bychom porovnávali mapy na Vartandru a na World of Tanks, tak World of Tanks má o dost hezčí mapy. No ale tak to hlavně taky kvůli verzi 1.0, kdy ty mapy prošly velikou úpravou, aspoň teda po stránce vzhledu. Takže co se týče map, bych řekl, že tyhle ty dvě hry jsou tak nějak vyrovnaný. War Thunder má větší mapy, World of Tanks má menší mapy. Každý mu se líbí něco jiného. Přičem samozřejmě na World of Tanks menší mapy vybízejí k tomu, aby se ty tanky rychleji střetly proti sobě a ta bitva byla taková akčnější. Taky bychom ale neměli zapomínat na veliký bitvy na desítkových tírech, kde už ty mapy jsou o dost větší což už je ale taky znát a myslím si, že takovýhle větší mapy bychom mohli hrát i na nějakých nižších týrech než jenom na desítkách. No a jak jsou na tom tanky? Jak je na tom výběr tanků v tady těch hrách? No, ve War Tundru máme hned několik výhod. A to, že tam jsou kolový vozidla a jsou tam pročetadlové kanóny, což jako... Tady ve World of Tanks docela chybí. Na druhou stranu, proč by ve World of Tanks byly pročetadlové kanóny? To nedává smysl. A kolový vozidla, snad někdy budou. Naopak no ve World of Tanks, kromě teda tady těch nevýhod malých, tady máme vodost víc tanků, víc různých typů a hlavně i víc národností. Takže tady je to opět hodně vyrovnaný, ale pokud do World of Tanks přijdou někdy kolový vozidla, tak myslím, že pak už World of Tanks bude mít jasně navrh. Jako další argument, který se často používá proč je údajně War Thunder lepší, jsou letadla. Ano, kromě toho, že teda tam můžete mít letadla v jedné bitvě společně s tankama, což tak nějak hodnotit nebudu, za mě to až moc dobrý není, ale opravdu nechci tohle to nějak víc hodnotit, tak celkově to, jak tam fungují letadla v porovnání s letadlama tady od Wargamingu neboli World of Warplanes. Když bychom tyhle ty dvě hry měli porovnat, hm. problémem World of Warplanes je to, že z začátku, když se poprvé objevily nějaká ta beta, ta alfa nebo něco takového a dali se hrát, tak to byla prostě katastrofa. Vypadalo to asi tak, že proletíte nad budovou a hnedka vybouchnete, ani se jí nedotknete a bylo tam prostě šíleně moc chyb ve World of Warplanes, to bylo strašný. Zatímco War Thunder, když se dostal už trošku do povědomí, tak ty letadla už měl vychytaný, už to tam nějak fungovalo a jednoznačně teda v tu chvíli War Thunder měl lepší letadla než World of Warplanes neboli Wargaming. Za tu dobu ale World of Warplanes prošlo strašně moc úpravama a dnes už se dá s čistým svědomím říct, že ty hry jsou srovnatelné, co se týče letadel. Ale na to se třeba ještě někdy víc zaměříme, protože chtěl bych určitě časem natáčet i World of Plains. Ale to jsem trošku odbočil, přeci jenom tohleto video má být hlavně o tom porovnání těch tankových her. Na závěr tady mám ještě takový dva hlavní argumenty, které se kolem Vartandru používají, že War Thunder je prej díky tomu lepší než World of Tanks. Jedno je náročnost, že samozřejmě World of Tanks teďka s náročností šlo hodně vysoko a pokud máte nějaký slabší počítač, tak s tím určitě měli nějaký problémy, hlavně při verzi 1.0 jste mohli pocítit spousty problémů, zatímco na Vartandru tolik problémů nehrozí a zvládají to i slabší počítače. Tady se nedá popřít to, že na World of Tanks to možná trošičku s tou náročností přepískli. Ale jak jsem tak zjistil, tak pro ty, kterým tuhle hru nezvládá počítač, je ideální alternativa a hodně zábavná World of Tanks Blitz. Takže pokud třeba máte problém, že váš počítač nezvládá klasickou verzi World of Tanks, tak zkuste ten Blitz, ten je taky hodně dobrý. A na závěr bych vám ještě chtěl říct, že World of Tanks jednoznačně vede, co se týče celkově složitosti, rozhraní, nastavení a tak dále. Ve Vartandru jsem v tom teda hodně slušně bloudil už kdysi, když jsem ho zkoušel. Pak by to bylo určitě ještě spousty věcí, které se ale tak úplně nedají porovnávat. A to jsou hráči celkově, nebo kvalita těch jednotlivých bitev, jak probíhají, protože vždycky záleží na každém jednotlivém hráči. Nedá se to nějak celkově schrnout, že War Thunder má kvalitnější hráče, World of Tanks má kvalitnější hráče. Takhle to určitě nejde. Zhrnutí, která hra je lepší, si asi tak nějak dokážete ode mě představit. Ačkoliv má World of Tanks svoje mouchy, a že jich je docela dost, tak War Thunder jich podle mě má o dost víc. Za mě je teda jasná volba World of Tanks a tímhle vlastně tak i nějak odpovídám těm lidem, kteří mi psali, ať zkusím natáčet i War Thunder. Teď teda nechci nikoho urazit, celý tohleto video je tak nějak jenom můj názor, se kterým můžete souhlasit a nebo nemusíte souhlasit, ale proč by hrál druhou hru, která je úplně stejně zaměřená a podle mě je horší než tak kterou už mám rozehranou a kterou hraju už hodně dlouho. Zat jsem teda na nic důležitého nezapomněl. Tohleto video bylo jenom takový schrnutí z mýho pohledu, co si myslím o těle těch dvou hrách World of Tanks versus War Thunder. Doufám, že teda tohleto video taky neurazilo žádného hráče War Thunderu. Je to jenom můj názor. A vy můžete samozřejmě taky svůj názor slušně vyjádřit dole v komentářích. Budu se na to těšit. Zajímalo by mě, jak to vidíte vy, v čem je World of Tanks podle vás lepší než War Thunder a v čem je naopak horší. Souhlasíte s tím, co jsem tady řekl a nebo na to máte úplně jiný názor. Tohle všechno mi můžete napsat dolů do komentářů a na závěr taky nezapomeňte napsat, která z tady těch dvou her je podle vás lepší. Za mě je to World of Tanks. No a letím se taky dostáváme na závěr tohoto videa, takže já doufám, že se vám takovýhle video líbilo. Pokud ano, tak rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud mě chcete podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr a taky se tím přidáte do naší konvy army. Taky mě ale můžete podpořit ještě tím, že tohleto video budete sdílet třeba ve svý kamarády, nebo třeba na Facebooku, prostě aby se dostalo k co nejvíce lidem. No ale hlavně mi napište nějaký suprový komentáře, jak už jsem říkal, nějaký vaše porovnání, která hra je lepší, jestli se mnou souhlasíte a nebo ne. Všechny vaše komentáře si totiž pročtu a pokud budete mít nějaký třeba otázky, nějaký doplňující otázky, a budete se ptát na nějaký můj názor na něco v tady těch hrách, tak vám na to samozřejmě odpovím. Hlavně se ale na vás budu těšit zase u dalšího videa, takže zatím čau.